tady a předtím jsem trénovala 10 měsíců v České republice s jedním trenérem a předtím jsem byla 3 roky ve Španělsku v akademii. Ako si sa dozvedela o Lafor Tennis? Byla jsem tady minulý rok na sparinku 2krát a od Vajdové, která mi to poradila. Nemám tady žádný problém, strašně se mi to líbí. Pochádzaš odkiaľ z Čech? Jsem z Břeclavy, takže je to hodina cesty. Hodina cesty. Ako často trénuješ v klube? Každý den dojíždím. Každý deň, čiže z Břeclavy? Z Břeclavy, ano. Jasné. Kto ťa vedie v klube? Trenér mám Petr Jurík a Erik Čarnokovič. Ako možno vyzerajú tie tréningy, ako často trénujete? Máte doobednú session, poobednú? Trénujeme dopoledne i odpoledne většinou, teďka jsem v přípravném období, takže děláme víc kondice, takže máme jeden tenis a 2krát kondice. Aké turnaje ťa najbližšie čakajú, alebo už máš vlastne iba kondičku do konca roka? Ako to budeš mať? Teďka jsem skončila turné před 3 týdnama, mám kondiční přípravu a turné začnu na začátku januára asi. Za to obdobie, čo tu si, možno cítiš nejaké zlepšenie v hre, alebo akú máš skúsenosť celkovo s týmto klubom? Určitě cítím veliké zlepšení, když výsledkově to tak ani nevypadalo, ale herně se cítím mnohem